Tak určitě ten skeleton, protože já se strašně bojím výšek. Já mám strašně problém se vůbec vyšplhat na štramberskou trubu, takže a určitě radši si sjedu něco rychlostí dolů. To může být docela i zábava vlastně. Takže to by bylo super, ale výšky to není vůbec nic pro mě. No. A tak zrovna jsme srandovali o tom s kamarády, že ten skeleton, že to je a ten, kdo to vlastně dělá tenhle spot, že musí být trošku hodně statečný, odvážný, hlavou dolů se pustit takovou rychlostí. Takže do toho bych se asi nepouštěl, ale za to skokání nemám moc rád výšky, takže raději bych volil to riziko tou hlavou dolů v tom korytu, takže určitě skeleton pro mě. Asi ty skoky z můstku bych zvolil a opravdu ta rychlost těch skeletonistů a to musím říct, že bych se jako asi opravdu bál. Ty skokani neletí zas až tak vysoko nad zemí, jestli to říkám správně, a když skáčou, takže ten pád by snad nemusel být tak hrozný jako nabourat při skeletonu. Asi radši ten skeleton, i když jako samozřejmě oboje jako hodně nebezpečný, ale já úplně nemám rád jako ten volný pád, takže spíš ten skeleton. Asi radši skeleton, jelikož ty skoky na lyžích, když bych se postavil tam nahoru, tak bych se asi neodvážil tam sjet a skočit, takže spíš skeleton. Asi skoky na lyžích bych zkusil mamutí.